Mnoho astronomů na světě i v České republice, ať už se zabývají hvězdami, plynem nebo černými děrami, se zajímá o střed naší galaxie. My lidé jsme si ji poeticky pojmenovali Mléčná dráha. Pozorování středu Mléčné dráhy není jednoduché. Leží asi 25 000 světelných let daleko a rozhodně není prázdný. Je tam mnoho hvězd i plynu a prachu. Abychom dohlédli až do samotného středu, musíme mít velmi citlivé přístroje. Čím má dalekohled větší zrcadlo, tím slabší objekty dokáže pozorovat. Největší optické dalekohledy současnosti mají zrcadla o průměru až 10 metrů. K nim patří i tento dalekohled Evropské jižní observatoře. Dostal název VLT, neboli Very Large Telescope. Skládá se ze 4 hlavních dalekohledů o průměru 8,2 metru a 4 pomocných pohyblivých dalekohledů o průměru 1,8 metru. Evropská jižní observatoř sdružuje 16 evropských zemí. Mezi nimi od roku 2007 i Českou republiku. Staví a provozuje dalekohledy na jižní polokouli v zemi astronomům zaslíbené v Chile. Dalekohled VLT stojí v poušti Atacama na hoře Cerro Paranal v nadmořské výšce bezmála 3000 metrů. Jedno z nejsušších míst na světě s oblohou bez světelného smogu se pyšní až 350 jasnými nocemi v roce. Místo nepřívětivé pro život, ale ráj pro astronomii. Střed Mléčné dráhy, který leží v souhvězdí Střelce, je z Paranalu nádherně pozorovatelný. V centrálních oblastech Mléčné dráhy se nachází spousta prachových oblaků, které blokují světlo hvězd. Dohlednost v prachových mracích není vysoká. Na druhou stranu právě v nich vznikají nové hvězdy. Největším problémem pozorování vesmíru ze Země je turbulence v atmosféře. Právě díky ní hvězdy blikají a rozmazávají se. Problém má dvě řešení. Buď umístit dalekohled do vesmíru, anebo vliv atmosféry potlačit. Na Zemi dokážeme stavět větší přístroje, než jsme schopni poslat do vesmíru. Navíc nad nimi máme větší kontrolu a snadněji se udržují. Potlačení vlivu turbulence atmosféry na pozemská pozorování se používá technologie zvaná adaptivní optika. Součástí tohoto systému jsou laserové paprsky, které vytvářejí pomocné umělé hvězdy. Ty jsou zajímavým estetickým doplňkem Paranalu a dalších velkých observatoří. Adaptivní optika nám umožnila pozorovat pohyb hvězd v těsné blízkosti supermasivní černé díry ve středu Mléčné dráhy. Samotnou černou díru není vidět, ale z pohybu hvězd okolo ní můžeme spočítat její hmotnost. 4 miliony hmotností našeho Slunce.
hvězda S2 stačila během 25 let pozorování obletět supermasivní černou díru ve středu Mléčné dráhy 1,5krát. Poslední blízký průchod kolem černé díry byl v roce 2018. Během něj se podařilo změřit rychlost hvězdy v závislosti na vzdálenosti od supermasivní černé díry Sagittarius A s hvězdičkou. V roce 2020 byla za tato pozorování udělena Nobelova cena za fyziku. Reinhard Genzel používal dalekohledy Evropské jižní observatoře. Andrea Ghez dalekohledy na Mauna Kea na Havaji. Dalekohled VLT je v současnosti největším dalekohledem Evropské jižní observatoře, ale v budoucnosti to tak nebude. Nedaleko Paranalu na hoře Cerro Armazones staví ESO dalekohled ELT, který bude mít zrcadlo o průměru 39 metrů. Bude to největší dalekohled na světě. Astronomové od nového dalekohledu očekávají mnohé, ale v jednom se shodují všichni. Lidstvo čeká ještě hodně překvapení, která vesmír skrývá.